Máme tady dneska přístroj Perfect Slim 4 v 1, kde jsou funkce ultrazvuku, hlavice teplo zima, tady tu máme ultrazvukové hlavice, hlavice teplo zima, mikrodermabraze a naposled ultrazvuková špachtla. Kde teďka máme funkci, kde si můžeme všechno regulovat, to znamená jak intenzitu mikrodermabraze, ultrazvukové špachtle i ultrazvuku samotného. Jediné, co vlastně nelze regulovat, tak je teplo zima, tam je nastavená teplota u těch hlavic. Přístroj má hlavní vypínač vzadu, kde zapneme. Tenhle zvuk, co teďka je, tak je ventilátor. Díky tomu, že je přístroj profesionální, je potřeba, aby tam ten ventilátor byl. Je to důležité z toho důvodu, aby když je přístroj zaplnej celý den, aby se chladil, aby se nepřehřál. Když máte víc klientek za sebou, je potřeba, aby neustále bylo chlazení, aby nebylo zahřívaný moc. Nastartujeme display, kde máme on-off, zapli jsme display, tady si můžeme nastavit čas, maximum hodinu. Tak, teďka máme zapnutý peeling kavitační, kde máme ovládání tady zvlášť na peeling. Ultrazvuková špachtle má dvě funkce, buď jako peeling tady tou stranou, samozřejmě vždycky to musí být naurčený. Druhá funkce je po otočení, přiložení zase v tomhletom úhlu zapracování účinných látek. K tomu tady tím tlačítkem si přepínáme vlnu, tady to je na peeling, tady zapnutí jede peeling, teď to budu ukazovat už, ale jede peeling, v případě přepnutí jede, musíme to držet tady po stranách na těch dotykách, jede zapracování účinných látek samozřejmě. Vypneme vše mikrodermabraze, to je zaplá. Tady máme hadičku od mikrodermabraze. Ta se ovládá. Tady speciální svůj displej, na kterém tady pak máme intenzitu ovládání, vakuometr, který zapneme. Tady se nám ukazuje, kolik to seje. Tady můžeme snížit intenzitu, zvýšit. Má zase speciální svoje ovládání tady. Jenom start a stop. Tady to vypadá. Tak, u mikrodermabraze tady máme různé druhy hlavic. Máme tedy dva nástavce v sadě, což je jeden druhý. A v případě toho, že to chceme zapnout, je potřeba tam dát takovýhle jednorázový filtr a zašroubovat. Toť vše. Různý druhy hlavic tady máme proto, protože jsou na různý použití. Tak, tady ta malička je kolem očí. Kolem očí se to vždycky bere jenom ze spodu, z vrchu nikdy a ne hodně blízko k očím. Dá se použít i na tenký nos, když je někdo drobnější, tak taky. Tady ta je taktéž kolem nosu, taková jemnější. Dál máme tady ty tři větší. To je, jak říkám, to jsme teďka třeba měli, tak je to na tváře, na čelo, na ty už větší plochy. A tady to už se dá taky použít. Buď na ty tváře, nebo už po případě na dekolt. To samý tady ta větší dekolt, krk. Tady to už je tělová, ta je hodně velká. Tady ta hladká, to už po případě, když nám tam někde po obličeji nebo po těle zůstávají ty odumřelé ty buňky, tak tímhletím se to sbírá, proto je hladká. Můžeme tady mít i filtry kovový, ty nejsou jednorázový, používají se úplně stejně jako ten navlněný, tady je navlněný, ukážu to třeba tady, zase nandáme a našroubujeme.
Kovový jsou z toho důvodu, že se o každé klientce dají dezinfikovat. A sterilizovat, profoukat, dezinfikovat a vyndat. Můžete si vybrat, jestli chcete mít kovový nebo jednorázový bavlněný. Bavlněný jsou přímo v originál balení u tohohle, u té sady. Zima. Zase speciální svoje ovládání, svůj displej. Zapneme. Plus ovládání ještě, tady to jenom, že máme zapnutou tu funkci. Tady si zapneme přímo na hlavici. Vypnout, zapnout. Indikátor, že se zapne. Teď musíme chvilku počkat, než se nahřeje teplo, studeno. To je vše. Dál tady máme ultrazvuk, zase speciální svoje ovládání. Jsou tady dva druhy hlavic. Tahle menší, ta je na obličej, tahle ta velká je tělová. Ultrazvuk na zapracování účinných látek, hloubš do pokožky. Takže zase zapneme ovládání, tady pořád si můžeme ovládat čas, jestli si chceme přidat, podle toho, jak dlouho je přístroj zaplej. Nikdy nemůžou být zapojený obě dvě ty hlavice naráz, vždycky musí být jenom každá zvlášť. Teďka máme zapojenou tuhle velkou, tady máme zase různý druhy vln. Buď je stálá, ta je na celý obličej, na tělo, nebo přerušovaná, ta se používá kolem očí. Zase zapneme, aby jsme viděli, jak to funguje. Tak, tady vidím, že to ten proud vydává. Tady můžeme nastavit sílu, jak moc to bude. A vybrat. Případně přepnout. Jo, tam je vidět, že to je jiný. Ty tak nějak po těch takzvaných masážních tazích, to znamená vždycky směrem nahoru, vytahovat, nesrostovat tu kůži zbytečně. Jo. Tady je ta kůže nejsilnější, můžete klidně přijet víckrát. Pak už třeba tam, kde je slabší, zase budete koukat, jak moc se dobře. Vždycky u toho je důležité tu ruku neoddělávat. Můžeme takhle přisát a jet. Udělat ty kože takhle. Takže takhle vidíte, jak je to červený, kde už to je. Když se podíváte blíž, tak vidíte kolik. Trochu můžete to tlačit. Jo. Můžeme prostě, aby se tam dostával ten vzduch. A teď zase směrem ven. Jo, už brát. Tady, když máme do té brady, tak zase budeme se držet směrem ven a pak směrem nahoru. Udělat takovou jako tu síť, takzvaně jak drží ta pleť ty vlákna, tak se držet toho, jo, aby jsme to nějakým způsobem zase prostě nervali všema možnýma směrama, neudělali zbytečně prostě hůř, než by to mělo být. Tak, jsme bradu, jdeme zase furt, vždycky si tu kůži podržet. Tady pak pojedete zase směrem nahoru. Tak je prostě to dovolí ten nos. Vždycky si tu kůži vypínat. Abyste to nepovolila zbytečně. Tady vidíte pak, jak se ty pory obrušujou. Tady klidně ještě můžete vzít, aby na to trošičku fakt tlačit, aby se tam ten vzduch nedostával. Vidíte, jak to tahá všechno. To je sakra. Uvalí ty takový ty váčky pod očima, tak jako jo, tam to přijet, ale vždycky jenom takhle. Jo. Ne až úplně. Ne až úplně nahoře vůbec.